Všechny hráči a hráčky, mé jméno je Assassin 172 a vítám vás u dalšího dílu ze série na hru Dark Souls 3. A jo, momentálně se nacházíme ve Firewing Shrineu. Po minulém dílu si tady dát nějaký ten lavo, který máme 30 000 duší, takže proč ne? Ale můžeme si dát něco i do HPček. A dáme si ještě do Endurance. Můžem. Large titanové čardy nemám, myslím, žádné. Takže jako... No reinforce for me. Nebo mám? O, mám dva. Učíká ta na plus 4. Nice. Už můžu infuse. Ok. A furt nemůžu na sharp. Však mám sharp gem, ne? Jaký je problém? Pokud někdo víte, proč tam nemůžu kurva dát ten sharp gem, si to musí být teďka na plus 5. Tak dejte určitě vědět do komentáru. Si to teďka nepamatuju, jak to bylo, tyjo. No. Takže, minulém díle. Co se stalo? Tak jsme zabili ty gianty tam dole. Protože nás tam schodil pan Patches. Unbreakable Patches. No, a my budeme pokračovat v Cathedral of Deep. Tentokrát ale už využijeme služeb tady tohoto výtahu. A. Jsme tady. Odkud nás odstřelil tady ten kokot? No goodies? No goodies. Tak, byl jsem tady. Zabijete. Easy peasy. Myslím, že z něj nic nepadá. O, padá. Deep ring. Nice. Tady to rolnete. Jako pán. Tady bacha. Na kolegu. Tady bacha na druhého kolegu. Díky za duše, pane. Tady bacha na dalšího kolegu. O, ty kráso. Ten damage. Ty vole. Rip Ember. Rip. Já to tušil, tyjo. Dáme si Ember znovu, protože můžem. A tak pojďme, jako... Nebudeš mě tady odstřelovat? Přesně tak, zmiz a už se nikdy neukazuji. Tady jsou zpátky naše duše. Umři.
tady ta čas na té střeše je docela píčovina. A dá se to. Pačka, ty jako když za kým, doufám, že ne za mnou. Tak, zkusíme se jít podívat tady. Tady myslím jenom enemák. Tak ho zabijete. A tamhle jsou nějaký goodies, takže tam bychom mohli. Dobrý, už se vrátil. To je good, to je good. Ale pane, nechcete jít se mnou? Pane, nechcete si hrát? Tak co to, jak vidím? Kuše. Klamání. Čekal jsem, že tam bude něco trochu lepšího než kuše, kterou se ní nikdy nevyužiju. Je. Dá se, že je tu jeden. Ale nenechte se oklamat. V zápětí byla za druhý. Tady piltank. By se teda nějak, tam se dá si skočit dole. To nechcete udělat. Tak. A teďka ta větší píčovina. Tady jste totiž na těch lustrech nad tím spodním. Tam se nechal goodies. Tam už teďka můžu. Protože tam není ten zlobr. Ne, není tam giant, no. Nebudeme mu říkat hlavně zlobr. Je to přece Shrek. On skočil dolů? Prdna. Good for me, good for me. Ta kamera mě jednou zabije. Čau. Jo, a tady je další rytíř. Great sword, no. Easy, easy. Blast gem. Z něho nic nepadne. Protože prý by padlo, že jo. Není hidden wall. Tady není hidden wall snad nikde. Vím, že jeden hidden wall jsme vynechali ve Faring Shrineu. Dobrý den, pane rytíř. Lol, on se letěl dolů. Tady na toho dva si ještě dál vezmu. Protože tady toho je píčovina. No tak vem si ten sword. Štípni, děvko. Tak. To jsme vyrovnáni.
Nebudeš mě schazovat. No. Takže tady to přeběhnete. Tady. To rovnete jako pán. Samozřejmě se nerozjebte. Tady to znovu skočíte. Tady si radši dejte Estus. Že se to nezdá. Tady si zatáhněte za páku, znovu si vytáhněte most. A tady je pan z Brno. Unbreakable patches. But you seem to be unkindled. Do you have business with me? Ah, oh, yes, of course. It's coming back to me now. Oh, I'm so sorry. That was my hand, as you know. But the deed, well, that was the armor's doing. Regrettable, truly. But behold, I'm stripped clean of that unruly attire. Look at you. Not a scratch. All's well that ends well, right? Yes, we'll be fine. I can tell. It's that rotten curse. It is. The untidy mess. Yes. Now, it wasn't me. But you still deserve an apology. Just a little trinket. Go ahead. It's yours now. You should know, I'm a kind of traveling merchant. If you're as unkindled as you look, you'll find plenty of good stuff. Takže tady se vám pečí samluví. Ale není to naposledy, to se s ním setkáváte. A můžete si od něj koupit Onion set. Já si zatím koupím jenom helmu. Protože na zbytek nemám. Tady tyhle cerečky jsou blbost. Jakože nehorázná. Tady je další tenhle. Teď to zabíte. Oh. Red Sign Soapstone. Good, good. Tak, to bychom měli tohle. Tady si rozhodně chcete otevřít jeho dveře. Tady máte bonfire. Tady je nějaký goodies. Helm of Thorns. Tady máte ten armor s těma trnama. To jsem nechtěl. Ne, chceme do Covenantu, tady paní Raziany. Ale paní tu má trochu fojky. Nevadí. Tak, kolik máme duší v konzervě? Tak. Nevím, jestli budu mít dost duší na to, co chci udělat. 12 tisíc. To
se nebude dost. Tak, teďka chci do farvinku. Ne, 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 ještě jsem chtěl. No, to je jedno. Teď už by to mělo být 100% to, co jsem chtěl ukázat předtím. Takže kde máme ten vchod? Tady. Opět je to maha. Tady ta maha, to jo, to je prostě strašné. Dobrý. Tak co, už nám spadlo semeno. Hej. Pořád nespadlo. To je smutný. Každopádně tady to mám odemkla. Takže to je krásné. Tady to znova přeběhneme. Mohl bych se pokusit skočit tamhle. Pro ten set, firekeeperky. Ale říkám, to je trochu tricky jump. A někdo nám zabouchl branku. Kdo pak to asi tak může být? Dobrý den, pane. Be more careful. By the gods, curiosity is going to kill you, kittens. Some places are better left alone, you know. Oh, sorry. Am I a tad too late? Já, peči si, peči si. Ty se nikdy nepoučíš, viď? Jsem tam byl. Jsem tam byl. Jesus. Tak znovu nám. Ale je dobrý, že tentokrát už nám to pečíc nezavře. To je pozitivní. Aspoň by neměl, už je tady, dole. Promiňám ti prozatím. Nejradši bych tě zabil, peči si. Asi tím tě potřebuju. Nevím, jestli musíte kupovat i ten štít. Ten myslím nemusíte. Myslím, že stačí celý ten set koupit. No, my tu máme nevyřešený biznis. Tam ještě nejdem, zatím skočíme sem, kopneme si tady žebřík
Ať už to tady nemusím obcházet. Tady máte hnízdo. Takže klasické hnízdo, můžete tady dávat itemy na exchange. Pak si ukážeme nějaké. Ale první, než to uděláme, tak tady se dá sejít. A jo. Tady se dostanete na Firewing Shrine. Tady máte hnízdo ze spodu. Tady máte Estus Shard. Cool. Co jsem slyšel, tak některé itemy se dají pouze tady ze spodu. A tady je Hidden Ball. Tady se skotíte. Tady je truhla. A tady je židácký prsten. Takže podíváme si asi Bloodbite Ring a jo, dáme si prsten na více duší, protože hej, můžem. Teď, kam jsem chtěl jít, jo. Jo, chtěl jsem zpátky ještě nahoru. Pro ten set v té Firekeeperky. Jako dá se to tam seskočit easy celkem. Ale prostě si musíte dávat bacha, aby vás to pak nezhodilo. Protože jako pokud spadnete blbě, tak velkou pravděpodobností chcípnete. Tady už si to můžete otevřít. Tady už vás nikdo nezavře. Tady to skočte. Tady se opatrně přejděte. Mějte si set firekeeperky. Dejte si lock. Seskočte to. A máte set firekeeperky, no. Můžete cosplayovat firekeeperku. Oh, jo. Cool. Ale to dělat nebudem. No, a ještě bych teďka před koncem epizody chtěl stihnout zabít bosse. Se mi doufám povede. Ale ne, tenhle boss není tak těžký. Takže dáme si Boonchardu nemáme. Zajdeme si vylepšit Estusku. Tak. Bychom měli 9 destusek. Cool. Teď se vrátíme ještě do té cleansing čeple. A už by tam měl na nás čekat jeden pravej přítel. True friend, bro. True friend, my friend. Uhni. Oh, my armor!
this gratitude. I, Siegfried of Katarina, salute you. With my trusty suit of armor, I'll be out of here in a jiffy. Until we meet again, comrade. Oh, comrade. Rejoice! Ja, ja, komrad. Da, da. Tak, to bychom měli vyřešeného pana Onion Bro. Kterého bychom měli potkat pak dál. Teda, udělali jsme všechno tak, jak jsme měli. Vyváze nám tady ty studně. Takže pokud uděláte všechno takové, tak máte jak vyřešeného pečise, tak vyřešeného pana Onion Bro. Takže cool. Nevím, jestli tady ten reload, ty lokace, co jsme dělali tady nahoře, tak jestli je nutný pro to, aby se tu objevil pan Pečis v cibulkově armoru, nebo ne. Ale radši bych to neriskoval a normálně prostě bych to reloadnul. Tak a to jsme zase tady u kněžích. Takže tady to proběhne, to je easy peasy. A tady už nás čeká boss, no. Tak co pak nám tu píšou? Poor soul ahead. It's quite something. Good luck. No, to nám teda řeklo. No, a tady ten boss fight. Přímě jako mechanika je cool. Je vám takhle přelítavá. Ten červený plamen. Mezi těma enemákama. A vy musíte zabíjet pana Plamínka. If you know what I mean. Dobrý den, pane Plamínek. Nechcete dělat štěně, že ne? Dneska nebude štěně? No, a pak se tady přijde na vás podívat přímo arcipapež. Chcete zabíjet tady ty okolo něj. Jinak začnou kásit takovou temnou magii. A trochu vám to zatmí, no. Ale bacha na gangbang. Takže bacha na HPčka. Ale v podstatě tady o nic nejde. Zabijete Deacons of the Deep. Dostanete malou panenku a duši. Easy. Objeví se vám to boss, ten bonfire. Tak, a co jsme to dostali? Duši. Jak by po té, co Aldridge vlastně odešel tady do Borea Voli, tady ten arcipapež Royce zůstal tady v té katedrále, nebo Archdeacon Royce zůstal nějakým tím papežem. A aby drželi vlastně věčnou hlídku tady nad
Vlastně hrobkou. A dostali jsme tady malou panenku. Legenda o starém městě Irithyll, který je v Boreal Valley. Pontiff Sullivan dal tady tu malou panenku jeho nejvyšším subjektům, aby se dostali vlastně přes magickou bariéru do toho města, když se vrací domů. A vlastně ten popisek tam říká, abyste poslouchali pozorně, že ta panenka vám může říkat, tak pojďte domů, pojď domů. Tak, to bychom měli katedrálu hotovou. Ale jelikož už dneska nějak mě točí čas, tak tohle by bylo pro tuhle epizodu všechno. Stihli jsme toho celkem dost. Ne, že ne. Takže jo. To máme katedrálu a pak se přesuneme do další lokace. Takže jo. Pravo nahoře budete mít jako obvykle playlist tlačítko, kde najdete všechny epizody, tak jsou z tři série. A já zase u dalšího dílu někdy, tak jsou z tři. Čau.